Asi nemusím představovat Quaplay, jeden z největších, nebo dokonce největší Minecraft server na CSSK scéně. No a ten nedávno skončil. Jo, je to smutný. No a když se mi hrál napad na video, tak na mě vyskočila jedna napodobně na Quaplay a to se dnes půjdu zapojit. Počkat, před začátkem samotného videa se zkontroluj, jestli máš odběr a like, můj Discord máš v popisku a teď může mít na to. Yes, mám tady, pojmenoval jsem se teda falešný server a je to teda skoro stejná kopie jako Quaplay, akorát jakoby, že to začínající server a zatím to tady moc nestihli, ale je tady jenom Skywars tady jsou vlastně a jsou jako hodně přesný, jako máte vlastně i ty mapy, co tady bude na Quaplay, vlastně třeba Pokémon, to je jako oblíbená, asi všech oblíbená bych řekl, jako dobrá mapa a hraje tady jako poměrně dost hráčů, jakoby hej, hraje tady teďka 9 hráčů z 24 a věřím, že později se to jako hodně vyšší na ten server, že bude možná jako jeden z nejhranějších v Česku, pokud chlapci, co tady zahostujou, tak nepřestanou s tím a budou se to starat a třeba udělají fakt jako 1:1 napodobení Quaplay, to by bylo jakože fakt hodně dobrý. Jo, teďka dohráli už hru a je na tady 11, takže se za chvilku bude startovat už hra, za 10 sekund, tak pokud to teda vyhrát, já jsem tady už teda jednou vyhrál, se přiznám, jo, jsem to natáčel a jako je to dobrý, jo, když se podíváte, tak to je fakt 1:1 Quaplay mapa. Nice, teďka jsem se podobal nějaký ještě tady dost lidí a hnedka se to zaplní. 5 minutes later. Nice, už to startuje, tak snad znovu nechcípnu třeba ve Voidu, no. Teďka máme mapu Forest, klasika, vybereme vlastně věci. To je takový klasický Skywars to jsou, no. Vlastně, kámo, dobrý. Do třetí všeho dobrého, ne? Máme tady k mapu znova Pokémony, tak třeba znova nechcípnu. Teď kámo, oni ještě nebígají, já na střed, to tady četl lepšího. Bum, bum, takhle, to se dáme, saka. Nechcípnu, dobře, to jsem, nespadnout. Kam? Ale já to ne, hej. Jinak pro ty, co by si chtěli zahrát na tomto serveru, tak budete mít IP adresu v popisku, tak určitě doporučuji sem zajít. Jo, mám ten kit vlastně, takže vypadá jako celkem dobře. Hele, já to zkusím prostě tady také jako ty nejdůležitější věci vzít. A já bych šel možná rovnou jako fajtě na ten mid, jo? Dobrý asi. Tak teďka to zkusím jako třeba se trošku postavit aspoň. Jo, to ten dává damage. Borče, bolíš. Bolíš! No tak co to viděli sami, vyhrát se mi bohužel nepodařilo, ale zase jsem vám ukázal nový server, na který si můžete zahrát a zaspomínat staré časy, kdy Quaplay ještě existoval. Nezapomeňte like, odběr, zvoneček a u dalšího videa čus.